těžko jej poznáme. Chová se prostě, nenápadně, jako ostatní lidé. Přijel s úmyslem vyzvídat, ničit a zabíjet. A k tomu potřebuje zbraně. Bezohledně a chytře si je bude opatřovat tam, kde mu napomůže nekázeň, nedbalost a nepozornost. Ztrátu zbraní nezavinují jen vojáci svojí neopatrností. Vinni jsou i velitelé, kteří svým příkladem vychovávají podřízené k nedbalosti. Se je těžko zjistit, kým byla zbraň odcizena. Jednou ze základních podmínek, jak zabráníme ztrátám zbraní, je pravidelná kontrola. V procesech se zrádci a škůdci národa bylo dokázáno, že většina zbraní ztracených příslušníky naší armády se dostala do rukou nepříteli.